No, ale při 5% baterky to moc dlouho nenatočí, nebo nevydrží natáčet. A už mám 40 vteřin. Já jsem zvědavý na ty fotky, ty vole. Já na to ani nekoukám, já prostě jakmile to dopočítám a vyfotí, tak já to pustím znovu. Ta výška má něco do sebe. Prý ta výška má něco do sebe, teď by přišel ten z té plošiny a prý váží. Já mám 64 GB paměť, takže mě je to fuk. Thank you.